Vy jste vyrůstal v rodině, která byla umělecky založená a vlastně ta umělecká tradice se v ní přelévala z generace do generace. Kdy jste se poprvé vědomě setkal s uměním? No tak s uměním to bylo automatický, protože už od mládí to byla jediná věc, kterou jsem byli slušně dělal, a to bylo prostě kreslení a malování obrázku, takže tím to pro mě bylo vyřešené a už jako mladý kluk, jako dítě, jsem se náhodně dostal do ateliéru v tehdy populárních malířů a to mě strašně ohromilo. Já jsem se dostal k jeho malíři, který jmenuje se Štolovský. Já byl hrozně malinký kluk, samo sebou, já nevím, 6 let a přišel jsem do ateliéru, který byl vydlážděný obrazama kouřících lokomotiv. A to mi tak ohromilo, prostě jsem toužil jednou malovat lokomotivy. Namaloval jste to? Nedošlo k tomu. Váš pradědeček byl František Ženíšek, který byl autorem první opony v Národním divadle, která zhořela. Vysely u vás doma nějaké jeho obrazy? No, jestli u mě jeden obraz, který je to absurdní. Malý návrh lunety pro Národní divadlo. Ale to není dědictví, protože dědictví se prostě rozplynulo kdesi. A tuhle tu lunetu jsem vlastně dostal já jako dar od Miloše Macourka kdysi. Takže tak se ke mně dostal obraz mýho pradědečka. Jinak jako rodina to bylo tak, že ta se dostala kdysi do těžkostí a babička moje prostě musela uživit rodinu tím, že se zbavovala obrazovat. Tak to, protože to máte vždycky kolem vdov, se vždycky najde dost šikovných lidí, kteří dovedou s tím zatočit. Takže u nás to není jenom problém můj, jo, ale je prostě příbuzný, že u nás se Ženíšku najde méně než kdekoliv jinde. A které obrazy, na které si vzpomínáte, u vás doma vysely, které vás obklopovaly, když jste byl v tom malém věku? No tak, já nevím, co bych vám řekl. No, tak to byly obrazy, které neměly pak pro můj další vývoj žádný výrazný. A to byly malíři, kteří jsou malí kdysi Véry, Sašil Havý, který dneska už vlastně nikdo nezná. Váš tatínek byl herec, Teodor Pištěk, a vy jste se s ním, nebo několikrát jste byl na tom natáčení, a když se vám to vůbec nelíbilo? Proč ne? No tak, mně se to dokonce úplně hnusilo, abych mluvil. Protože já to jsem byl, mluvil zase o úplně věku předškolním. Vlastně. Když jsem poprvé přišel na Barrandov a prostě pro mě táta byl pambu. A mě strašně vadilo, že tam každý posluha mu říká křestním jménem. A to prostě pro mě bylo nepřijatelné. Ne. Já jsem byl hrozně taky jednu z věcí, kterou jsem mu vyčítal, že nebyl generál. Já jsem zjistil, že mi vyprávěl, že byl nějaký takový jednoroční dobrovolník, a já jsem si představil, že táta musí být vždycky všechno nejvejš. Tak to, že nebyl generál. A to bylo moje trauma celý moje mládí. Protože já jsem s tátou strávil strašného času jako dozor, protože on byl příšerně nemocný. Že jsem ho vozil a hlídal. A mě vadilo, že já dneska se to už neví. Jo, pochopitelně to je dávno zasutý, ale já jsem za svůj život poznal na Barrandově spousty herců a třeba Menšík to byl člověk tak neskutečně populární, ale já bych řekl, že nebyl tak populární jako můj táta ve svý vrcholní. No, to jsme, kamkoliv jsme přišli, tak a každý to je daň za slávu. Každý se s váma bratří a tyká vám. A to prostě nesnáš. No a kdyby mi někdo jako malýmu řekl,
že budu dělat něco pro film, tak bych to prostě vyloučil. U vás se museli scházet, nebo museli scházet docela slavná jména našeho filmu. Jak vám to dělal? No tak já bych řekl, že tam byl takový jako vyhraněný okruh kamarádů a jeho největší kamarád byl jedna klamáč, to je dokonce, když o tom mluvíme, můj kmotr. A potom režisér Wasserman, to byl jeho takový jako skalní kamarád, který ho navštěvoval průběžně. Víte, ale jsem tam se u nás objevil jako Plachta a Marvan a takhle. Táta byl zvláštní, on nepěstoval to, co je v tomhle okolí jako běžný, on se nestýkal, nechodil do kaváren a tak byl spíš jako rodinný typ. Takže u nás je tyhle takové nějaké jako večírky, jako kokainový, u nás to nebyl. A hlavně to ani tenkrát jako bylo to hrozně těžký, že? Táta měl nějakou navštěvu v věci, to nikdo nepamatujete, ale to prostě nepadlo do úvahy mít nějaký doma třeba na pouštění alkohol, takže on měl nějakého magistra Dolejše, to byl jeho vůbec největší fanoušek. No a díky jemu je nám nosil z lékárny čistý líh. Tak táta vařil air koňák a já jsem dělal nálepky, maloval na láhve, takže tím jsme mohli hostit. To tenkrát prostě bylo velice komplikovaný dělat nějaký večírek. Co důležitého si pamatujete z vašich rozhovorů s tatínkem? To je celá absurdní. Víte, protože já jsem s ním strávil takovýho času a po nemocnicích a na představení a jezdil jsem s ním na představení a čekal se, protože on měl srdeční vadu a tenkrát to bylo jako dnes, že tam dají nějaký nový trubičky a hotovo. A on musel pořád lízat nitroglycerin a já třeba vím, že na divadle, v představení na divadle, kam jsem chodil, já měl známost, ale známost se mnou musela chodit lídat tetínka. No a viděl jsem, že on prostě během té akce několikrát otočil jako zády a lidi mysleli, že to patří k roli, já jsem viděl, že líže nitrák. A proč jsem se k tomu dostal? No, díky těmhletěm strastím my jsme se dostali jen velmi málo k nějakému intimnímu rozhovoru. A to já si pamatuju celý život, já mám dva kluky. A pak mám takový pocit, že jsem se mnou táta málo mluvil, tak do nich furt mluvím a já vidím, že jim je to úplně protivné.